prosím zástupce jednotlivých politických klubů, ale bych v této chvíli podávali návrhy na členy návrhového výboru. Takže budeme nyní schvalovat členy návrhového výboru. Tak do debaty se hlásí pan Horák, prosím. Za klub ANO navrhuji Marku Šelfovou. Tak děkuji za návrh. Potom tady vidím pana zastupitele Mlejnského, prosím. Za klub Jižní město Nášnovou navrhuji pana Součího. Děkuji. Kdo má nějaký návrh? Není tomu tak, takže nyní prosím o hlasování pro dva nominanty, paní Artušovou a pana Součka. Tak hlasování číslo 21. Pro 31, proti 0, zdrželo se 4, nehlasovalo 6. Hlasování bylo schváleno, usnesení bylo přijato, to znamená děkuji. A nyní dávám malou technickou pauzu na přesun lidí do návrhového výboru. Děkuji.